Co vás sem dneska do Prahy přijelo protestovat? Přijeli jsme do Prahy protestovat a vyjádřit svůj nesouhlas s tím, co se děje dneska. To, jak s náma jedná vláda, ministr zemědělství je pozlátko, který nám všechno nasliboval, ale v podstatě nám nedal vůbec nic. My jsme tady proto, aby jsme všem spoluobčanům této republiky řekli, že v zemědělství touto cestou, pokud se něco nezmění a všichni tady v Praze si to neuvědomí, tak za 2 roky nebude. To, že jsme ze začátku jednali o byrokracii, o Evropské unii, to všechno trvá, že teďka během těch 2 měsíců se stalo to, že se propadly ceny veškerých komody takovým způsobem, že na tom proděláváme 20-25% a nejsme schopni to dlouhodobě udržet. Pokud se tady v tom baráku někdo nezamyslí a nezačne poslouchat zemědělce, tak opravdu na to doplatí celý národ. Zemědělci jsou tady o to v té České republice, aby produkovali potraviny a i když si to dneska ta společnost neuvědomuje, to, že jsou potraviny vyrobané tady v Čechách, tak to je základ fungujícího státu. Jo. Dovozy dneska můžou být levnější, za pár let to bude tragédie pro celý stát. Proto jsme tady. Co vy byste si představovali, že se po dnešku změní? Co by se podle vás mělo v následujících dnech dít, tak aby vy jste byli spokojeni? Ať se s náma vláda začne bavit. My nechceme nic, co není reálného. Nemůže, jsou i zákony, že my nemůžeme prodávat komodity pod cenou. Jo. My samozřejmě to vydržíme, je to trh, to, že se houpe, jednou je cena nahoře, jednou dole, na to jsme zvyklí. Ale teďka ta beznaděj, to, jak nás všichni hodili přes palubu, to, jak s náma nikdo nejedná, to je, proč jsme tady. Vidíte, dneska je tady vysypaný hnůj, jo. Je to akce nás, obyčejných zemědělců. A tohle to, že tady skončil hnůj, se bude opakovat. Příští týdne to bude úplně všude po celé republice, pokud se tady v těch barákách nikdo nezvedne a nebude s náma normálně jedna. My nechceme nic zrotit, ale tady vidíte, že my jsme silní, dokážeme být jednotní. Ty keci, že prostě jsme rozdělený, touto akcí skončilo. To si musí uvědomit všichni. A opravdu chceme jenom si sednout a to, co nám bylo slíbeno, tak se o tom bavit. Nic nebudeme hrotit, ale vidíte, že už to k tomu schyluje, jo, pokud se nikdo nebaví. Těch 5 bodů, co jsme dali ministrovi zemědělství, tak vláda se všem asi vytřela prdel s náma. My se nenecháme, protože zemědělství děláme srdcem, děláme ho pro naši děti a pokud dneska mám prodávat to, co vyrobím, ze ztrátou, a všichni smějí do obličeje, že to je normální, že si to tato republika doveze. My si nenecháme naše zemědělství vzít. Proto jsme tady. Tady jsou srdcaři České republiky, ty, co dělají v zemědělství prostě srdcem. Dělám to 30 let a takovou beznaděj jako teď, ten poslední měsíc, jsem nezažil. A není to jenom o dovozu. Jo. Je to o přístupu vlády k zemědělství. To si všichni musí uvědomit. A jsme tady v Praze, aby i Pražáci si uvědomili, že skončí doba, kdy sem budou jezdit prostě tisíce kamionů denně přes půl planety, všechno se sem doveze. To jednou skončí. A budem rádi, že tady je fungující zemědělství. Na to všechny mocnosti vždycky doplatili, že si nevážili svý vnitřní produkce.